Vyplatí se České republice mít dvě parlamentní komory? To je dobrá otázka. Tento problém se řeší na celém světě, ale za posledních 20 let asi z 45 dvoukomorových parlamentů, jich je dneska přes 80, je to dobrá číslovka a signalizuje to, že dvoukomorové parlamenty jsou určitou jistotou pro občana. Jediná země, která zrušila horní komoru, to byly Švédové, kteří to udělali rafinovaně, aby je zvedli senátoři hlas pro své zrušení, tak jim dali doživotní rentu ve vyšší platu. A tu dolní komoru, pro nás je to poslanecká sněmovna, rozšířili o počet senátorů, čili ekonomický efekt byl samozřejmě daleko horší než předtím, ale mají jednu komoru, takhle si to Švédové přáli. Ale jinak obecně musím říct, že mnoho zemí uvažuje o té horní komoře, i když mají jednokomorový parlament. Velmi, velmi se o tom v některých skupinách na Slovensku uvažuje. To je jedno, jestli je země malá nebo velká. Jenom bych chtěl rád ujistit každého, ono to tolik nestojí. Když jeden vězeň v této republice stojí 1 000 korun denně a těch vězňů je kolem 80 000, tak si myslím, že demokracie a její ochrana stojí za těch pár korun, které jsou na činnost Senátu. Jaké máte osobní politické priority v tomto následujícím funkčním období? To je opravdu dobrá otázka. Já bych rád v tom trendu, který se nastartoval, abych rád v něm pokračoval. A to je, aby ze Senátu chodil kvalitní názor na legislativu. To je náš základní úkol, abychom měli dobrou zahraniční politiku. Ono se v České republice o zahraniční politice, ať už vládní nebo parlamentní, skoro vůbec nemluví, protože to skoro nikoho nezajímá a je to jakoby vedlejší, ale my toho partnera potřebujeme a žijeme v prostředí Evropské unie a jestliže nemáte partnera, tak ta naše malá zemička potom ztrácí to svoje slovo. Myslím si, že to se nám daří, no a protože poslanci nám v roce 95 zákonem dali nádherné paláce, které jsou tady na Malé Straně, tak tam můžeme prezentovat pro veřejnost jakékoliv akce, koncerty, všechno, výstavy a myslím si, že tohle děláme dokonale. I když dokonalého není nic. Jak se Senát staví k ratifikaci Lisabonské smlouvy? No, to je dobrá otázka opět. Je vidět, že ta aktuálnost je celkem jasná. Já začnu a zopakuji to, co jsem říkal už před chvilkou. My jsme schválili umístění radaru. To je pro mě osobně absolutní priorita. Lisabonská smlouva je, teď abych byl hodně diplomatický, je to určitá nutnost, protože jsme členskou zemí Evropské unie a není možné nebýt v Evropské unii. A teď je potřeba se rozhodnout, jestli se nakloníme směrem na východ, to znamená tam, kde jsme byli v Lvově 40 let, nebo jestli půjdeme do Bruselu a přijmeme tu roli, kdy direktiva větších států je jasná, ale budeme stále mít záruku demokracie. Pro mě je daleko výhodnější žít v prostředí socialismu s lidskou tváří z Bruselu, než tvrdé diktatury z Moskvy. Takže Lisabonská smlouva, teď se nám vrátila od ústavního soudu, budeme o tom jednat, jaký bude výsledek, předjímal bych, ale předpokládám, že po nějakém jednání to stanovisko bude kladné. Co případně, kdo nejvíce škodí politice a důvěře občanů v politiku? A to je jednoduchá odpověď. My politici tomu nejvíc škodíme tím, že ta nekulturnost našeho jednání je prezentovaná v médiích. Pokud bude ve všech televizích záznam s jednání v parlamentu, ať je to sněmovna nebo senát, když tady já musím naši komoru pochválit, to jednání není tak dramatické, netlučem se tam, nejsme na sebe sprostí, tak ty lidé pak to shrnou, zjednoduší a řeknou ano, ti nahoře, to jsou pěkný v uvozovkách, hledám slovo, nemám ho, ale každý si to domyslí. Takže škodíme si sami svoji nekulturnosti jednání. Já pevně věřím, že i toto se obrátí a že lidé pochopí, že demokracie je hrozně křehká a že ta parlamentní demokracie, v které žijem, že je absolutní nutností a
je potřeba se k tomu stavět tak, aby občané nás začali chápat, ne aby se na nás jenom dívali, oni si tam berou peníze, nic nedělají. Děkuji panu předsedovi za rozhovor v našem studiu Estet TV. Já vám děkuji za pozvání a všem přeji, ať hodně sledují Estát, protože závěry, které doposavat Estát splodil v úvozovkách, jsou velmi dobré a já bych byl rád, kdyby se podařilo je realizovat. Naschledanou. Naschledanou.